Dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na jednu z metod, jak můžeme využít videohry ve výuce. Konkrétně se jedná o vcelku známou metodu, známou jako gamifikace. Gamifikace je výuková metoda, která používá herní prvky ve výuce. Neučíme se přímo ve hře, na rozdíl třeba od metody známé jako game-based learning, ve které se přímo přesouvá výuka do herního prostředí, ale používáme jenom nějaké herní prvky. Vezmeme nějaký prvek nebo nějakou mechaniku a zapojíme ji do námi provozované výuky. Oblíbené jsou třeba odznaky, nějaké sbírání bodů a podobně. Můžeme tím ozvláštnit výuku, motivovat studenty k lepším a zajímavějším výkonům a k nějaké aktivitě a podobně, ale pro každou skupinu funguje samozřejmě něco jiného a fungují trošku jiné, řekněme, prvky, které můžeme zapojit. Tak jako všechny metody a podobně, i tahle má nějaké ty výhody a nějaká ta rizika. Jako výhody je dobré uvést před chvílí zmíněnou motivaci a její zvýšení, nějaké to ozvláštnění výuky a studenti můžou mít pocit nebo získají pocit, že se aktivně účastní opravdu chodu té výuky a nějakým způsobem jsou více, řekněme, zapojení do té výuky tím, že opravdu si vytyčí nějaký vedlejší cíl, kromě toho naučit se to učivo, tak si najdou nějaký, řekněme, bonus nebo něco dalšího, čeho chtějí v té výuce dosáhnout, což jim může pomoct se tak nějak obecně vzdělávat. Samozřejmě riziko je, že pokud zvolíme nevhodnou mechaniku, která třeba pro danou skupinu nefunguje, anebo ji implementujeme špatným způsobem, tak to může naopak odradit a může to mít spíš negativní efekt, zvláště pokud jsou třeba studenti nucení ty mechaniky využívat, pokud jsou nucení s nimi nějakým způsobem interagovat. Hlavní u téhle metody je, že studenti si můžou vybrat, jestli toho chtějí využít nebo ne. Ty mechaniky, které tady můžeme použít, těch je poměrně dost. Můžou to být nějaké bonusové úkoly, když třeba student splní nějaké zadání velmi dobře, nebo sbírání bodů za pravidelnou docházku a podobně. Pro studenty by to ale opravdu měla být spíše možnost, neměla by to být povinnost. Pokud je to povinnost, tak už to trošku ztrácí na té zajímavosti a na té záživnosti pro ty studenty, ale když je to pouze možnost, tak to studenti třeba jednou, dvakrát zkusí, zjistí, že je to baví a postupně takhle může růst motivace a nějaká angažovanost v té výuce, kdy jsou studenti stále aktivnější a více to baví. Jako třeba takový základní příklad je sbírání bodů. To je typický i v marketingu. Určitě znáte různý slevový kartičky a slevový kupony, kde sbíráte body za nákupy. Albert to má poměrně často, Tesco taky, že jo, různý ty club cards a podobně, kde sbíráte body podle toho, jak moc nakupujete, což v podstatě motivuje k tomu v tom obchodě nakupovat a nakupovat trošku víc, protože potom za to máte nějaký bonusy a nějaký slevy. Ve škole se dá udělat něco velmi podobného. Ku příkladu, když student nechybí ani jednou, řekněme za týden nebo za 2 týdny, tak třeba za to bude dostávat nějaký body a ty body potom třeba může využít na, řekněme, že se vyhne třeba zkoušení, nebo mezi sebou budou studenti jenom soutěžit v tom, kdo má víc bodů za jakou aktivitu, třeba za to, že se hlásí v hodině, nebo za to, že včas odevzdává úkoly, nebo že třeba smaže tabuli před hodinou, i kdyby to měla být nějaká takováhle blbost, tak studenti se cítí jakoby zapojení do té výuky a do chodu té školy o něco víc, což může pomoci jejich motivaci a tak nějak to zpříjemnit celkově ten vztah mezi vyučujícíma a studentama. Další jsou úspěchy nebo takzvané achievementy, pokud chcete, jak je to známý ve většině videoher, což jsou v podstatě odznaky, když se vám povede něco fakt dobrýho. Ve většině her je to třeba, když splníte všechny úkoly v nějaké oblasti, nebo když zlikvidujete určitý počet monster ve velkém otevřeném světě, nebo když porazíte hodně silného nepřítele v nějaký speciální pevnosti, řekněme, nebo něco podobného. A tady by to mohlo být něco takového jako třeba celý den nebo třeba celý týden vůbec nevyrušovat v hodině nebo něco podobného, nebo třeba kolik jedniček v řadě student dokáže v testech pozbírat a podobně. A jako odměna takový jednoduchý věci jako třeba propustka na záchod v hodině nebo zase, že se vyhne nějakému dalšímu zkoušení, nebo třeba nemusí odevzdat příští úkol, protože teďka odevzdal 5 úkolů v řadě, které jsou fakt dobrý. Tady ty odměny u těch úspěchů nejsou úplně nutný,
protože ten úspěch, ten odznáček z toho, řekněme pomyslně, by mohl být dostatečná odměna sám o sobě, ale můžete jim za to dát i nějakou tu odměnu, což může být docela fajn a může to být taky příjemný. Je to hodně podobný tomu sbírání těch bodů, až na to, že místo toho, abyste sbírali body, tak v podstatě plníte specifickou aktivitu, řekněme. No a do třetice jsou volitelné výzvy, které ve hrách jsou známy jako optional objectives, doslova volitelné cíle v podstatě, a jedná se de facto o bonusové zadání. Ku příkladu máte vypracovat referát na nějaký téma, vypracujete ho o 2 stránky delší, tak dostanete prostě malou jedničku navíc, která vám třeba na konci školního roku nebo na konci pololetí může rozhodnout, když máte nerozhodnou známku, tak vám může pomoct tak nějak zvolit, jakou známku by student měl dostat. Opět za to můžou být zase nějaký drobný bonusy, všechny tady tyhle konkrétní prvky se dají dobře spojit. Třeba za ty volitelné výzvy můžou studenti dostávat body navíc do toho prvku, který jsme tady řešili před chvilkou, do toho sbírání těch bodů, za kterých si pak můžou kupovat třeba nějaký bonusy. V podstatě je to takový, že studenti se cítí aktivněji zapojení do té výuky a tak nějak opravdu mají větší kontrolu nad tím, co se s nima v té škole děje, a všechny tady ty 3 mechaniky se dají v tomhle směru hezky spojit. Pokud by vás zajímalo tohleto téma o něco víc, tak samozřejmě detaily a spoustu dalších materiálů najdete na našem webu školanerdu.cz. Já vám děkuji za pozornost a doufám, že se uvidíme u dalších videí.